Již delší dobu vyprodané lístky na první obecní ples ve znamení růže svědčily o tom, že obec Zátor a její skupina aktivních občanů udělali správnou trefu. Jak název plesu naznačoval, snažili se všichni organizátoři, a nebylo jich málo, aby atmosféra i prostředí sobotního večera odpovídaly danému tématu. A tak sál zářil atmosférou růží a odstíny červené barvy. Trochu něčeho ostřejšího na úvod nikomu neublížilo a pro dámy jak jinak než vonící růže. Je to první obecní ples, mám radost, že přišlo tolik lidí a mám velkou radost, že začala tradice obecních plesů, takže tento první obecní ples bude předzvěstí toho, že další plesy budou lepší a lepší a lepší. Důležité zahájení a hodně poděkování na úvod odstartovali 16. února ten očekávaný obecní ples. Já vám všem přeji krásný večer. Především vás tady všechny srdečně vítám. Jménem svým, hlavně obce Zátor, zastupitelstva obce Zátor a jménem aktivních občanů, které tady dneska zastupuje Jiřka. Jiřka je moje pravá ruka a v kulturních záležitostech a aktivní občané vám dnes připravili tohoto krásné prostředí. Takže já věřím, že si to užijete, že se budete dneska hezky bavit a já vám přeji příjemnou zábavu a samozřejmě o půlnoci hodně štěstí při tombole. Hezký večer. Taneční vystoupení, fotokoutek pro zvětšení se svými nejbližšími a pěvecké vystoupení Julie Vaculíkové, to vše bylo obohacením sobotního večera. Tancechtivé páry lákala na parket taneční skupina Meš a kdo dal přednost posezení u baru, měl možnost z bohatého výběru alkoholických i nealkoholických nápojů. Také kuchyň nabízela pestrou škálu dobrůtek a snad největším zpestřením plesu bylo vybudování vinného sklípku. Hlavním aktérem tohoto překvapení byl pan Luděk Volek. A tak prvními hosty při posezení u skleničky dobrého vínka mohli být právě návštěvníci obecního plesu. Zátorský ples je nádherný, prosím vás, není tady přeplněno, je tady normálně, že se opravdu člověk vydává v tanci, úžasně vyvážené všechno. Losování tomboly s cenami všeho druhu přišlo na řadu o půlnoci a proběhlo zajímavým a netradičním způsobem. Pro ty, kterým tentokrát štěstí nepřálo a neodcházeli s plnými taškami výher, máme vzkaz. Nezoufejte, neměli jste sice tašku plnou cen, ale vaše zážitky a dojmy byly určitě také útěchou, nehledě na to, že paní starostka slibovala, že příští ročníky budou lepší a lepší. Ze Zátoru Lenka Gorčicová.